Once Upon a Time in Hollywood, neboli tenkrát v Hollywoodu, jak se to jmenuje česky, je nejnovější film od světoznámýho a velice populárního režiséra a food fetishisty Quentina Tarantina. No a e, odehrává se v Hollywoodu, pochopitelně, na konci takzvaný Zlatý éry, čili v roce 1969. No a ta éra je pro Tarantina pochopitelně tak nějak srdcovka a pravděpodobně i pro spoustu jiných lidí v Americe, který třeba vyrůstali v téhle době a tak dál. Nicméně většina lidí tady tuhle dobu nebo filmy a seriály z téhle doby pravděpodobně nějak moc nezná, protože se sem nedokázali žádným způsobem dostat, že ano. A tím pádem si myslím, že pro Čechy bude tenhle ten film možná o něco horší než pro Američany, který prostě v té době třeba vyrůstali, nebo tyhle ty seriály možná viděli v televizi svých rodičů a tak dál, který v té době vyrůstali a tak podobně. Nicméně to není nějak extra moc podstatný. E Dějí se točí okolo toho, že tu máme herce, který hraje Leonardo DiCaprio a jeho kaskadéra, který už není tak úplně kaskadér, ale spíše jeho osobní asistent, protože ten DiCaprio je už tak trošku no teda jeho postava. A to hraje Brad být. Čili tyhle ty dva sice spolu nejsou tak moc času, jak byste možná mohli hádat podle traileru, ale mají spolu úžasnou chemii a když jsou spolu na scéně, tak je to vždycky solidní bomba. Bohužel, jak už jsem řekl, nejsou spolu na scéně úplně nejvíc často. Čili DiCaprio je takový dosluhující herec a pokouší se nějakým způsobem stát opět relevantním. No a to samý by vlastně rád teda udělal i Brad Pitt, jeho kaskadér, nicméně tak nějak to souvisí, nebo tak nějak závisí hodně na tom, aby se odpích sám DiCaprio, protože on jakožto kaskadér, který je podobný tomuhle s tomu specifickému herci, tak sám nemůže úplně najít nějak moc dobře práci, i kvůli určitým věcem, který se staly v jeho minulosti a tak dál. Čili to je v zásadě děj tohle z toho filmu a... První eh, skoro dvě hodiny, film má dvě a tři čtvrtě hodiny, jo? takže první nějaký dvě hodiny jsou v podstatě expozice. Velice zábavná expozice s velice dobrýma dialogama. Tarantino píše prostě úžasný dialog, aspoň podle mýho názoru a podle názoru spousty dalších lidí. A řekl bych, že v tomhle tom filmu nejsou ty dialogy až tak úplně top shit, jako v já nevím čem, prostě třeba osmi hrozných, což je čistě dialogovka v podstatě. Ale pořád jsou velice kvalitní. A přestože, jak jsem řekl, první dvě hodiny jsou v podstatě expozice, kdy se tak nějak uká... prostě připraví uh, půda pro ten 40-minutový konec, i když předtím je ještě vlastně troška další expozice, a to je jedno, tak uh, nenudil jsem se prostě během téhle doby. Díky těm dialogům, díky těm hereckým výkonům, máme tu spoustu dalších velice kvalitních herců. Margo Robbie například v jedné roli. Ale upřímně, dvě a tři čtvrtě hodiny je fakt hodně a já bych se úplně nezlobil, kdyby tady pan režisér film trošku zkrátil. Máme tu třeba Margot Robbie, která jde do kina na film a není to v podstatě vůbec podstatný pro ten děj ve finále. Jako, když je v tom kině, tak hraje dobře a odehraje se tam pár scén, které jsou rostomilý nebo tak trošku vtipný a tak dál, ale nemůžu říct, že by to bylo jakýmkoliv způsobem podstatný prodej. a ve filmu, který má dvě a tři čtvrtě hodiny, bych možná ocenil, kdyby se stříhalo trošku radikálně. Jinak tu samozřejmě je spousta scén, které jsou prostě, mají tvořit atmosféru a nebo záběry na různý dámský nohy, protože to točil Tarantino a když může udělat záběr na bosou dámskou nohu, tak to kurva udělá, i kdyby ho to mělo stát život. Že ano. Čili to je asi jediný, co bych tomu filmu jak trošku vytknul, je to ta přehnaně dlouhá stopáž. A opravdu po těch dvou hodinách jsem se začínal docela bát, že nechápu, jak na konci dokáže pan režisér skloubit tyhle z ty linky, se vůbec nějak skloubí, začal jsem uvažovat, jestli ten film náhodou nebude něco, prostě takový ten den v něčím životě, co vlastně nějak nekončí a celý to vede od nikud nikam, ale byl jsem velice potěšený, když se tohle nestalo a závěrečných 40 minut bude bavit úplně každýho, kdo má rád Tarantina prostě, protože předtím ve filmu ani nevidíme moc takový ty typický brutality nebo nějakou akci, ano trošku i tam je samozřejmě, Většinou v rámci nějakého toho staršího filmu nebo takhle. Ale opravdu vám slibuju, konec vám tohle všechno vynahradí. Čili dohromady co říct o tenkrát v Hollywoodu. Je to prostě Tarantinův takový passion project, udělal to evidentně tak nějak kvůli sobě a řekl bych, že při natáčení a psaní scénáře a tak dál se moc nezajímal o to, nakolik to bude přístupný běžným divákům. Nicméně i tak je to film, který určitě bude bavit všechny fandy Tarantina, ale pokud nejste úplně největší fanoušci tohohle z toho režiséra, neviděli jste všechny jeho filmy a říkáte si, že to tak může zůstat, tak bych neřekl, že tenhle film bude něco pro vás. Nicméně já miluju Tarantina, je to asi můj nejoblíbenější režisér a tenhle ten film si zaslouží minimálně nějakých 80%, řekl bych je relativně objektivně. Speciálně ten konec je hrozná prdel a ty herecké výkony jsou prostě epický. Taky tu máme úžasnou kameru a Trošku můžeme nahlídnout do nějakého toho zákulisí z natáčení filmu. Ne tak moc, jak jsem čekal překvapivě. Obvykle, když se odehrává nějaká scéna, tak uh, ji vlastně vidíme z pohledu kamery, která bude ve finále v tom filmu, což je zajímavý, ale do toho občas prostě slyšíme třeba hlasy někoho z pozadí nebo takhle a zároveň vidíme i teda úryvky nějakých úplně starých filmů, když je například Margot Robbie v kině nebo jiní lidi, když neje koukají. Taky to najdete pod tu špagety westernům, takže pokud máte rádi starý italský westerny, tak hádám si tady taky najdete svoje. A spoustu easter eggů na starý filmy a takhle kamea lidí, co obvykle hrajou v Tarantinových filmech. A velice vtipnýho Bruce Lee, který je možná tak trošku zesměšněný v tomhle tom filmu, ale řekl bych, že je to ve velice dobrým duchu, takže pokud jste jeho fanoušci, tak se nemusíte nějak bát, že by si tu z něj Tarantino vyloženě dělal prdel. OK, to je by byla asi všechno k téhle recenzi. Já jsem se neskutečně bavila, opravdu vám doporučuji na tenhle ten film zajít, pokud máte Tarantino rádi, samozřejmě. A to už by bylo všechno k tomuhle z tomu videu. Můžete dát like, můžete dát odběr. Extrémní díky všem MVP patronům a i vám ostatním za sledování tohohle toho videa. Like a odběr jsem říkal, koment ještě můžete napsat a dislike můžete dát. Bože, na to nesmím zapomínat. No, OK, mějte se a někdy příště.